Dneska vám s klukama ukážeme náš svět v LEGO Fortnite. Projdeme se naší vesnici, trochu ji vylepšíme, vycraftíme si vybavení a vydáme se na průzkum do dalších biomů. Cílem je porazit Frostbruta v ledovém biomu, ale možná to nebude tak jednoduché, jak jsme si mysleli. Pojďte se na to podívat. Tomáši, tvůj úkol je jasný. Chyť ten balvan. Chyť ho. Já jsem na druhé straně. On se celý rozpad. Ty můžeš dát pick-up celý ty věci, koukej na mě. Koukej na mě a to můžu normálně celý odníst. Bože. Co mi za něj dáš? Co mi za něj dáš? Grillovaný maso ti můžu nabídnout. Tak dej, hoď mi grillovaný maso. No tak dej kámen. Byl to skem. To je můj kámen. Pojďte se s náma teď podívat na naší vesnici, kterou máme rozdělanou. Tady spadl airdrop. Tak ukáž, co máme v airdropu. Nice. Wow. Dynamit. Dynamit, nice. Ale já mám plný inventář, sakra. Tak to si vezmu já, chlapci. Ne. Já už mám taky plný inventář. Já no. Ten dynamit vezmu, já se o něj postarám. Kdo po mně hodil exkrementy, tady můžu já. Se dotat? Já jsem si říkal, že by se ti exkrementy mohly hodit, Tomáši. Dobře, pojďme se podívat na naší vesnici, kterou jsme tady v LEGO Fortnite vyrobili. Začíná nám trošičku pršet, což by nám nemělo vadit. Začíná nám být možná trochu zima. Máte všechny torčky, abyste se ohřáli? Jako mám, ale zatím si říkám, že bych to mohl zvládnout bez ní a dojít až k tomu ohni, ale nevím, jako jestli to je dobrý nápad. To by samozřejmě mohl. Míříme. Možná si ji radši dám do ruky, nebudu to riskovat. Míříme k našemu base campu. To vypadá jako, že nám hoří vesnice. Já jsem se úplně lekl, že nám do toho zase jako bouchne blesk, protože než jsme začali točit, tak nám to tady dneska skoro schořelo. Pojmenoval jsem to pracovně jako Mentova vesnice. Shodli jsme se na tom všichni. Díky, super. Bylo hlasování, hlasoval jeden člověk, Honza, a shodl se na tom absolutní většinou. Ano, 100%. Ment tady udělal nejvíc práce, jo. Je to mentová vesnice prostě, jo, ukážu vám, jak to tady funguje. Hele, potřebujeme jídlo, běžte někdo uvařit jídlo, prosím vás, hoši, jo. Dobře. Díky, tak to tady funguje. Já vám zatím ukážu, jo, tady jsou nějaký jako domečky, kde prostě jako bydlí poddaní, tak bych to chceš asi řekl. Chceš grilovaný maso, nebo co si ano, prosím, grilovaný maso. Dobře. Tak, tady máme nějaký jako pracovní nástroje, tady prostě pila, aby jsme mohli vyrábět dřevo, tady máme čestku, do které to dřevo všechno dáváme, tady krásná organizace. No, jsou tady bordel čestky, jakože tady máme nekoukej krafťák. Se do mojí tajný česky v kuchyni hlavně. Co je tvoje tajná česka v kuchyni, Tomáši? Tam je strašně moc storage a jeden z nich je moje tajná česka, kde mám schovaný bordel. Je to taková ta bordel místnost, za který zavřeš dveře a už padají ty věci ven. Jo, já už to vidím asi. Jo. A když otevřeš, tak jako by to na tebe všechno vypadne, tak. Dobře. Ta česka kápu. Trošku smrdí, to asi bude ona, že? Jo, to bych si typnul. Nedáváš tam jakoby trus, že ne, Tomáši? Ne, je to česka na jídlo, ale je tam samozřejmě i trus. Když bychom třeba chtěli dělat, já nevím, rybí prsty, tak to sem prostě můžem přesunout a za chvíli dostaneme procesované dobroty. A ne, já z toho dělám návnadu. Já jsem to dal do toho procesu, chtěl jsem návnadu. Kámo, proč jsi začal dělat animal treat? Nech to bejt, já už to dělám totiž z fish filetu, jakože jo, takhle, tady se vyrábí z ryb, juicer, tady můžeme dělat speciální jakoby poušny, nebo ne poušny, ale slurp juice prostě dělá se to z různých jakoby bobulí, ovocíček a podobných věcí, a pak se tady samozřejmě taky staví prostě, jakoby to, co vidíte, tak se tady dá normálně postavit, otevřeme si build menu. A já bych dneska, pánové, chtěl vytvořit ten jednoduchý dog. Máme na tohle video půjčený počítač z CZCčka, odkaz na ně je dole v popisu videa. Hrajeme to na grafické kartě Nvidia GeForce RTX 4070 Ti. Máme za play Ray Tracing a DLSS, aby nám to líp běželo. Na komp se můžete podívat dole v popisu videa. Pojďme se teď ale postavit simple dog. Udělal bych jednoduchý molo. Můžeme to udělat samozřejmě i s domečkem. Lehkým, to bych možná udělal, jo. Je, zať tam můžeme odkládat pruty a ryby. Okej, budete se muset hoši ale trochu snažit prostě. Wow, takže už jsme tady u toho, my budeme tvoje levná pracovní síla tady. Ne. Tak jo, pojďme ten dog dát sem hoši, tady to totiž vyjde úplně krásně, jo, sledujte to. Takže. Dobrý základ. Nice. Tady bychom teď měli začít stavět, potřebujeme na to nasázet. Hodně třeba. Tady ty desky, jo, ještě 8 desek. Krásná podlaha. No, co na to říkáš? Přijdu ti jako je to architekt. Dobrý. Zatím architektonický skvost, bych řekl. No, já si myslím. Jsi vyloženě podlahář, si myslím. Děkuju, vážím si toho, Tomáši. Stage první z 9 je hotová.
teď je na čase udělat tady tu zadní stěnu. Možná po vás budu pak potřebovat prostě jako nějaký materiál nebo něco. Řekni si, co budeš chtít donést. No, už to tady těžím. Zatím jsem v pohodě. Nebude tady prostě žádná příroda. Tak. Jak jako žádná příroda? My tady chráníme přírodu. Něco nám zase musíš zachovat, běž to natěžit někde vedle. Přesně. Jo, jo, jo. Počkej, já jsem to tady dělal schválně, protože to bylo hezký ta palma, jo, a ty jsi mi tady normálně zničil. To jo, tady něco vyroste ještě. Nám se tady líbily ty křoviska u toho, že to bude tak hezké, jako, že to zapadne. Jediný důvod, ještě mi řekni, že jdeš ničit tábhle tu skálu, na kterou koukáme, a já tě normálně jako, normálně dostaneš ban. Na tenhle ten server. Tady měl, tenhle ten dok měl zvýšit hodnotu, protože tam byl výhled na parčík a ty jsi celý rozsekal. Ne, on to vyroste, hoží, v klidu. Končíš tady na tom serveru prostě, všechna práce, kterou si tady udělal, tak jako bude ti odebrána, všechny zásluhy. Já jsem se na tom schopil. Já jsem natěžil nějaký dřevo, tak mohu pomoct. No, zatím teda moc nepomáháš, abych řekl pravdu, jsi tady spíš přítěž, ale budíš prostě. Snaha se to cení. Tam přidal nahoru. Snaha se cení, podívejte se na ten dům. Sice jsem dostával celý den a mezi tím je noc, ale můžeme strádat nějaký noční rybaření. Jo? Seženeme prostě, nalovíme nějaký ryby, Tomáš nám připraví prostě fajnový sushi. A počkej, já mám ten fishbait. Počkej, ty používáš moji návnadu? Ty půjdou. Ty používáš moji návnadu, yes! Mám rybu. Ty kráso. Mám rybu. Ty kráso. Máš nějakou hodně dobrou, kámo. Black and blue shieldfish. Tohle je velmi dobrá ryba, protože z ní občas, když ji pak zprocesujete, dokáže spadnout shield, což je věc, která se vám hodí, když prostě jdete. No tak kamaráde, já jsem chytil meduzu a můžu ji zprocesovat na slurp juice, takže já jsem spokojený. Hoši, jdu chytat ryby. Ne. Kde jsou? Hodil jsi to podle mě moc daleko, si myslím. Asi jo, no. Jako teď se tady nachytáme tolik, že nebudeme vědět, co dělat další prostě tři díly s jídlem. Což se nám bude hodit, protože dneska bychom se chtěli podívat na bose. Řekni nám něco o tom bosovi, na který ho jdeme. Dneska my se, kamaráde, podíváme do sněžního biomu, nebo ledového biomu. Nice. A zkusíme porazit Frostbruta, myslím si, že to bude jednoduchý. Yes, jdem na něj, kámo. A já sice, hoši, budu se koukat na to, jako sundáváte a budu střílet z dálky, ale to je jako detail. Už ses takhle rozhodl, že budeš jako, my že budeš jako totálně podporazit zálohy, jako jo? Chci umřít poslední! My ho totálně rozsekáme i bez tebe, je to úplně v pohodě, já uvažu. Kámo, já budu Legolas, já budu přímo u něj, budu do něj střílet a budu dodžovat, kámo. Není problém, absolutně. No a teď, hoši, teď, víte na co je čas? Kde je moje auto? Povídej. Já jsem zapomněl, kde mám zaparkovaný auto. Támhle jsem ho nechal zaparkovaný. To se mi občas bohužel stává. Máme tady káru a jdem hledat bose. Nasedejte. Máte věci? Počkej, máte? Jako... Nemáme itemy. Moment. Já se... No teď, kámo, kam se ženeš, závodníku? Teď ještě nemáme jídlo. Hele, já tady zabrzdím. Já nepotřebuji shield. Já jsem dobrý i bez shieldu. Nežen se nikam, závodníku, kámo, ještě jsme neudělali jídlo pořádně. Já tady nesmím to říct Tomášovi, ale já tady jdu vyházet do týhle čestky všechny věci, jako co nechci. Nežmada, tady má taky někdo bordel čestku. Zrovna se tady nabývá. To se mi nelíbí vůbec. Proč to tady plný storage bordelu? Jako můžeš se to vysvětlit, Jakube? To přetřídí ti villagery, oni nemají co dělat. Můžu se zeptat, proč tady je bait bucket, blast powder. Tak to je Jakubova práce, ten tady vždycky procesuje maso. Ta čestka je tvoje. To je tvoje práce, co se tady děje prostě? Tak pojď, namel to. To máš takový mlynář místní. Já jsem místní mlynář. Mně se úplně vybavuje ta scénka z toho, na samotě u lesa, jak tam vypráví o tom vodníkovi v tom mlýně a rozjede ten mlýn a není vůbec nic slyšet prostě. To jsem teď já, smoliak, prostě v čepici mlynářský. Teď dělám tři suši, musíš počkat, jako to je delikátní proces, kámo. Viděl jsi někdy, jak se připravuje suši, kámo? Děláš jenom tři suši. Nemůžeme jíst prostě jenom rybu bez ničeho? Doporučil bych vám udělat jednu věc, jo. Ano. Místo toho, abyste tu jellyfishku házeli do té bordel česty, tak bych jí dal do toho food procesoru a udělal bych si z toho ty slurp juicy, který vás healujou, když půjdu na toho bose. Jak mám 6. Jo, ale... Já jsem dobrý, připravený, jo. Proto se ptám, jestli jste připravený. Jste připravený? Kámo, ty jsi řidič. Já jsem řidič, ale tak nejsem navigátor. Zapni si navigaci normálně. A ty seš tvoje navigace, Tomáši. Já... Tak snad tady máš systém, ne? V autě normálně s navigací no, nějaký. No, tady není bohužel jako tam systém. Máš head-up display, čum máš do tam toho, head-up tam display, je mapa, těle. Tam ti to ukazuje, kolik jedeš. Bohužel jsem to tam nedostavěl ještě jako. Ale je to tam, když jsme ty upgrady dávali, prosím tě, do toho auta. No tak mě někdo vyndal, hele. Jídlo.
Jídlo? Beru. Super, kámo. Paráda, díky, díky moc. Jdem. Ještě já jsem rád, že jsme ještě Kubovi jako vynadali za to, že tady dostatečně nechrání tu přírodu, jo. A pozor! Co to asi bude... Co se stane, když přijdu a pochmeru? Maslíček. Yeah! Ah, my god! Okay. To jsme možná neměli udělat. Okay. Kubo, co jsi to udělal? Okay. Jsi za to, měl by si za to přebrat plnou odpovědnost. Mám ho, mám ho, mám ho. Dobrý, v pořádku, kámo, co tady stresujete, proč se tady začal vůbec stresovat, kámo, já nechápu, co vám je. Dobrý, dobrý, bacha, tam ještě bol... silný, kámo, jdeme na Frostbruta, kámo, nemůžeme si dovolit... Posvítíme si na něj. ...se jako nechat porazit tady vlkem nebo někým, to v žádném případě. A ty pumpkiny se hodí, to si pak můžeme udělat koláč, takže já bych si to jako vzal tak či tak. Jako Tomáš koláč? Ano, už se to rozjíždí, pánové, už to začíná mít rádi. Jo, jo, už tady prostě jsou ty forky ready. Tak teď seš passenger princess, ty, já jsem s tím. Jedu. Teď ho můžeš navigovat, když už jsi tam sedl. No, tak prosím. Naviguj. Naviguj. Tady je ten head-up display, pane bože, jeď rovně. Tak mi to čti jenom z toho head-up displeje, prosím. Celou dobu to tam bylo. Aha, kdo jsem vyskočil. Tak čau. Já líbí se mi, že jedeš dál prostě, že jo, necháš. Vlk! Ale nastup. Po mě já nehodlám vystupovat, kámo. Střílej, ale tak mi jedem, sorry. Musíme jet, musíme jet, kámo. Ale my nestíháme, nestíháme. Ty já držím Ečko, ty popojíždíš s autem. Nastup. Kubo, nestíháme, musíme jet, jako. Ne, neexistuju. Nastup. Jeď, jdu po nás. Prosím tě, mente, potřebujeme to jet zpátky těma kolama, jo? Trošku mě děsí, jak se změnila ta hudba, zahrál ten jako děsivej buben. Slyšeli jste to, jak to zahučelo? Já jsem slyšel takový zabubnování. Všechno v pohodě, kámo, všechno v pohodě. Nestresuj se zatím, není problém. Ale tam je nějaký ledovej škorpion. A co je tamhle to? Jo, aha, to jsou. Kámo? Co jsme to našli? Tak zaparkuj to tady někde u toho stromu nahoře, ať nám to auto neodjede. Tomáš se rozhodl, že už to jde zničit. Ne, já jdu zaparkovat tam. Jo, ty zaparkuješ na ně? A já padám. Tam oni jsou silní, ale docela. Dávej. No. Yes, dobrý. Další. Já jsem tu, hej. Ne. Ty kráso. Ty mě totálně rozsekal. Ty kráso. Tak ta zbraň dává damage. Kámo, my jsme umřeli všichni tři. Ještě bych chtěl připomenout, že tohle video točíme na počítač od CZC, ve kterým je grafika Nvidia GeForce RTX 4070 Ti. Díky tomu si můžeme hru užít na nejvyšší detaily. Stačí zapnout ray tracing a DLSS, který znatelně zlepší výkon. Pokud vás zajímá víc, koukněte do popisu videa. Nemáme auto, takže jdeme pěšky asi, jdeme že? Pěšky, no, jdeme takzvaně pěškobusem. Au. Počkej, já si musím vzít nějaký jídlo. Kámo, ale já nemám žádný život. Já budu jíst popole. Já taky ne, no, já se musím najít. Hele, tohle je prostě věc, která k tomu patří. To se občas stane. Hoši? Jo? Hlavně, já bych jenom chtěl... Použili... Ty poušli, že jo? Teď jsem to chtěl říct, kámo. No, my nejsme chtěli použít, tak prostě se stalo tohle. Hele, jdeme. Ale já jsem ho mohl použít, já jsem jakoby myslel, že je dodělám, ale oni byli teda silnější, než jsem si myslel. No. Budeme se muset asi ještě maličko víc prostě vybavit a připravit. Ale teď bych aspoň pobral ty věci. Vy sprintujete, co? Ty krás, jo, my sprintujeme. Možná tam reálně dojdeme za tu dobu, než se ti jakoby unlockne ten baťoch, takže si jako budeme nucený vzít i svoje věci reálně. Cože? Našlo na slepice? Ah! Au, au! No tak to je, kámo, já mám jeden na půl, srdíčka. A tamhle vidíme tam beacon si těch našich věcí. Nahoře na minimapě nám to ukazuje batohy, 250 metrů a jsme tam. A sakra, mě je zima, hoši. Já nemůžu čekat na vás. Ale auto tam je zaparkovaný, ale tak jako na boku trochu. No. Vidíš tam nějakýho NMAka nebo ne? Je, on je důležitý si vzít ty svý vlastní věci aspoň, protože pak budeš mít torčku, že jo. To hrozně. Kamo, jsou tady tři. Jo, musíte jít po té trávě, když nejdeš po té trávě, tak to mega klouže, bacha na to. Co budeme dělat s tím autem? Zdrháme, zpátky. Zdrajte. Já potřebuji ty svý věci. Ty krása, já už umrzám. Jo, dobrý. Já už jsem nad ním, už jsem nad ním. Ale tam je oheň vzadu. Tak ta torčka tě úplně nezachrání, ale dost ti pomůže. Ne, jako. To není dobrý nápad. Jsou další. Ohni. Bacha, tady je bík. Ok, rychle pryč, zhledem jistota. Kámo, já jsem zrovna umřel. Ajajaj, já zdrhám, hoši, já zdrhám. Ale stihnul jsem si vzít ten backpack, což znamená, že jakoby teď se mi to nedespavne. Mně je fakt jako zima. Já tentokrát neudělám to. Kámo, já... Ideálně si vezmu jídlo sebou. Ne, já jsem to nestih. Mám. Pryč. Ven. Pojď. Tady je jenom ten vlk někde, to zvládnu. Dělej.
Mrznu. Já nevím, jak jsem od vás daleko, jo. Ale... Oni se teď schválně schovali, sleduj. Piu. Ty kráso, Tomáš, jdu tě hlídat. Dej mu bomby. Ty kráso, tak ten jede rychle. Bum. Jak se rozstřelil. Mínus. OK, musíme jít nakrást tady tu zbraň, to je fakt dobrý. Mám no plán, jdeme pod tu horu a dáme tam campfire, ať zase nechcípne. Jo, to je dobrý nápad, to je dobrý nápad, a pak tam jenom vyběhnem. Hele, když máš dobrý nápad, máš dobrý nápad. Jo, souhlasím, a prostě teď mi přijde, že zrovna máš dobrý nápad. A já teď můžu hlavně rozstřílet tady tím, že jo. Musíme si tam vzít to auto, musíme je vyčistit, ono jich tam nebude tolik. You are cold, no to je hezký, jakoby. Čili bych... že tam většinou jsou tři. Jak jsme daleko od toho, jo, udělej tady ten oheň. Yes. Tady by mělo být dostatečný teplo. Bacha, vlk. Dobrý. Počkej, tak, já si musím jak potřebujete a půjdeme na ně. Já si musím přeházet inventář trochu, no. Taky si musím přeházet inventář. Tak, dám se meč hlavní, blaster, nějaký maso pečený. Proč se pořád střepem? A kuši, já taky nevím. Je pořád zima, jako. Jdeme. Pak jdeme dovnitř, nebo ne? To asi je nebezpečný, ne, co? Ne, to bych ještě asi nechodil, ale je bych vypnul. Pojď, dej jim. Ty kráso, mě se zničila ta zbraň. No. Dobrý, jeden už je skoro dole. Ne, on mě zase vypnul. Au, tak já jsem dostal strašnou bombu. Krás, jeden je dole. Jsem dostal prostě dvě jedničky a hned prostě. Tady čekám na campfire, jsme ready, kámo, pojď. Už běžím. Jdeme tě pomstit. Pojďte mě pomstit, potřebuji si vzít svůj batoh. Let's go. Počkej, vydrž to, mente, dívej, ukážu ti taktiku. Bam. Vedle. Trefil jsem ho. Tě mrtvo, žije. Jo, Tomáš ho trefil. Další hit. Dejte mu. Já mu dávám, kámo. Dejte mu. Bam. Dejte 10. mu víc. Ale bacha, už je skoro mrtvej. Už je skoro mrtvej, má hrozně málo. Bacha, tě netrefí. Yes. Dobrý. Nice. Tak jo, hoši, teď já se tady srovnám inventář a my bychom měli vyřešit, co teda vlastně uděláme. Musíme si vzít auto. Tady to, na tohle ještě nejsme ready. Pojďme to auto otlačit. Třeba byste mi pomohli. Jo, já jsem to tlačil, ale možná na blbou stranu. Jo, no. Zatlačíme ho dolů, ne možná? No, jako musíme ho prostě otočit na kola. Ať se nerozpadne. No. Ne? Ježišmarja. No. Dobrý. A tak, hele, i bez střechy se dobrý, dá fungovat. Ježišmarja. Tak ještě maličko potlačit. Jo. Tak, dobrý. Tak a teď je z toho takový kabriolet prostě, no. Jede. Je to... No aspoň se do toho líbna sedá, když ale tam nejsou střecha. Ale musíme pozbírat prostě jako věci tady ještě, aby jsme zbytečně to tady nenechávali. Já bych to shrnul tak, že ne každý den je den. Jo, tohle to není poslední video, který natáčíme. To a budeme pravdě. Točit další video k Tomášovi a ke Kubovi. Takže se podívejte na jejich kanály. Protože příště se dáme trošku dokupy, nebo ne, ne příště, do příště se dáme trochu dokupy, aby jsme jako nějaký boss fight byli schopni zvládnout. Budeme se prostě muset víc připravit. O, rozhodně opravíme naše auto, pokud si teda nebudeme chtít nechat kabriolet, to je jako taky možnost. A pak uvidíme, takže určitě dejte like, pokud byste si chtěli vyzkoušet LEGO Fortnite, tak všechny informace, které potřebujete, jsou dole v popisu videa. My se vidíme zase příště u dalšího videa. Zatím, čus. Čau. Čus, mějte se.